bratři. Především bych vás chtěl pozdravit, zvlášť jsme byli na jednodenním setkání chlapů, jmenovalo se to Chlapi sobě. A prožili jsme spoustu hezkých chvil, takového, řeknu, sdílení se o tom, jaké manželství, jaké jsou příčiny nějakých krizí. Pak tam jiný bratr měl vyprávění o Ukrajině, měl tam nějaké airsoftové zbraně. A tak jsme prožili spolu hezký čas v hezkém prostředí chalupy na Nivá u Setína. A tak vám Vláďo chceme tímto způsobem vyřídit pozdraví od bratří a od jedné sestry, od Aničky Vlčkové. My jsme se s Vláďou dohodli, že v příští neděli tady sice budu, ale budu celou sobotu zatřežený, takže si přehodíme kázání. A tak jsem si narychlo něco připravil, setkal jsem se spoustou inspirativních myšlenek. Nejvíc tedy ze slova na každý den, které jsem tam dostal. A tak to budou takové střípky, jo. Je to, vydalo by to určitě na hlubší studium, ale tak aspoň krátce. Pokud to bude takové neúplné, tak se na mě nezlobte. To bylo určité horkou jehlou. A tak jakoby dalo by se to nazvat jako strach, touhy. Přeberte sami. Jeden známý člověk kdysi řekl, neměj strach z toho, že tvůj život skončí, ale z toho, že nikdy nezačne. Může to znít zvláštně. Přece všichni, co tu jsme, tak žijeme. Že jo? Náš život už přece začal narozením nebo početím. Nejsou tu žádné metvoly mezi námi, že ne? Nejsou. Tak jak může ten život nezačít? Je to o něčem jiném. Je to o strachu. Když dovolíš, aby strach opanoval tvůj život, aby vládl nad tím životem, tak nebudeš nikdy žít naplno. A ten život se pořádně nerozběhne. Koho nebo čeho se bojím? Byly doby, kdy jsme se jako křesťané báli projevit svou křesťanskou příslušnost, protože za to hrozila komunistická šikana. Ale ty doby jsou už dávno pryč. Není to ani rok, co my, křikavovi, jsme se báli projevit svůj názor v církvi. Báli se zvednout se při písničce, natož zvednout ruce, nebo si kleknout, projevit se, být nějaký jiný. A tak jsme živořili. A měli jsme strach. A nebylo nám dobře. Když se zpětně podíváme na to, co jsme prožívali před rokem, čeho jsme se báli, přijde nám to neuvěřitelné. Báli jsme se nějaké změny. Báli jsme se toho prostě jít se zvednout někam jinam. Byl to takový stereotyp. A pravda je taková, že mnoho našich obav je zcela bezdůvodných. Přišli jste na to také už. Studie ukazují, že 95% toho, čeho se bojíme, je neopodstatněných. A zbytek jsou věci, s nimiž se musíme naučit žít. 95%, to je obrovské číslo. A my se bojíme takových různých věcí, ztráty zaměstnání, úrazů, ostudy. Někdo se bojí pavouků, někdo nočních můr, někdo má strach z lidí, z mužů, ze žen, ze strojů, z uzavřených prostorů a tak dále a tak dále. Těch strachů je hodně. Nějaký známý člověk napsal, když budeš mít strach, umřeš. Když strach mít nebudeš, taky umřeš. Tak proč se bát? Není v tom rozdíl. Umřeme tak jako tak. Ale když budeme mít strach a více se bát, tak asi to na nás dopadne dříve. Můžeš mít strach, ale nesmíš se bát. Když uvážíme, co a jak je všechno bezpečné, tak není ve skutečnosti nic tak strašné. Protože, jak říká klasik, když nejde o život, jde o H4 tečky. Nebudu tady zprostý. Pravda je ta, že teprve, když jde o život, začne člověk jednat trochu víc naplno. Si uvědomí, co vlastně ztrácí. A naplno se projeví, zda jakýž ten život je v sázce, jestli je schopen ho žít aktivně. Život skrývá různá nebezpečí.
A vidíme i Boží roli v tom, jak nás provází skrz ta nebezpečí. Někdy je v Božím záměru u nás těm nebezpečím vystavit, abychom projevili svoji víru, abychom projevili svoji odolnost a svoji oddanost. Podívejme se na Daniela. Bůh viděl, jak je nebezpečné, když se Daniel modlil k němu i přes králův příkaz. Bůh viděl, jak se utahuje smyčka lstivých poradců krále. Viděl, jak byl Daniel spuštěn do jámy. A nezasáhl, protože pro Daniela chystal něco lepšího. Bůh nezachránil Daniela z jámy, ale vysvobodil ho z moci nepřítele, když v té jámě byl. Ještě jednou, Bůh nezachránil Daniela z jámy, nechal, dovolil, aby byl spuštěn mezi ty lvy, ale vysvobodil ho z moci nepřítele, když v té jámě byl. Když Daniel vyšel, tak lvy tam stále byli a čekali na další oběť. Nad ním však neměli žádnou moc. A nad tebou, jako nad vykoupeným Božím dítětem, tu moc nemají také. Danielovi se pak království nadále dařilo a to též má Bůh v plánu i s tebou. Bible nám říká, vysvobozuje a vytrhuje. Bůh vysvobodil Daniela z lvích spárů. Daniel 6.28. Jestliže chodíš s Bohem, můžeš se spolehnout na to, že tě bude chránit. Neměj strach z toho, že tvůj život skončí, ale z toho, že nikdy nezačne. Opět opakuju to, co bylo na začátku. Chce to obrátit do té opačné, plusové, konstruktivní polohy. Jo? Může to znít například takto. Raduj se z toho, že tvůj život začal a udělej všechno pro to, aby stál za to. Včera jsem se setkal s jedním křesťanem, tedy s Jendou Vločkem z Brna, který mě i dalším chlapům položil řadu inspirativních otázek. To opravdu by vydalo na veliký dlouhý kázání, ale tak jenom některé. Jako taková ta klíčová otázka nebo první byla, jaké touhy ve mně žijí po většinu mého života. A chci říct, že život, ve kterém jsou touhy už uhašeny, tak to je život, který se zastavil. Život naopak, ve kterém bublají různé touhy, to je kypící, zdravý život. Ale jde o to, ty touhy si nějakým způsobem trošičku s nimi pracovat. Je správné si přiznat, že mám touhy. Nebudu vyjmenovávat u sebe, které to jsou, protože jich je hodně a to není tady podstatné. Důležité je si říci, že ty touhy mám, zkusit si je pojmenovat a říct si, zda jsou dobré či špatné, zda jsou konstruktivní, nebo naopak mě vedou někam dál, od Boha třeba. Zda něco mohu udělat pro jejich realizaci. A když se podíváte na to, jak že máme tady bod A, kde mám tu touhu, kde si něco přeju, a tady je bod B, kde ta touha je splněna, a tady dnes vidíme nějaká osa, tak kde jsem na té ose, jestli jsem třeba na začátku, teprve u toho přání, anebo jestli jsem někde už v průběhu, kdy jsem na tom už začal třeba pracovat a něco pro to udělal, anebo jestli už jsem těsně předtím, nebo jestli už se to splnilo třeba, třeba jsem si to ani nevšiml, že ta má touha byla vyplněna, i tak někdy Pán Bůh pracuje. A je špatně, když si jenom přeju, aby moji touhu Bůh vyplnil a nic pro to neudělám, tak je to jenom poloviční. Jo? Tak se maximálně dostanu tak třeba někam na začátek, kousek, ale potom to nemá tu sílu, protože to není podloženo tou prací. Naším problémem je často, že chceme, aby pro nás Bůh udělal něco nového, ale stále přitom děláme jednu tutéž starou věc. Chceme, aby změnil naše okolnosti, aniž bychom se ale museli měnit my. Jestliže však prosíme Boha o nové víno, budeme potřebovat nový vinný měch. Změna je mince o dvou stranách. Víte, že mince má rubovou a lícovou stranu. A když se hodí, tak ta mince spadne na tu jednu stranu. Změna je mince o dvou stranách, která znamená
pryč se starým a sem s novým. Většina z nás se duchovně zasekne, protože děláme pořád totéž a přitom čekáme, že výsledky budou jiné. Duchovní rutiny jsou klíčovou součástí duchovního růstu. Když se ale rutina stane brzdou, tak je nutné ji změnit. Protože co tě dovedlo tam, kde jsi teď, tě nemusí dovést tam, kde tě Pán Bůh bude chtít mít později. Jo? S čím pracuješ teďka, dostal ses na tohle místo, kde jsi teďka, tak to nemusí stačit být pro tu pozici, kde tě Pán Bůh bude chtít jinde. Jo? Je to jen něco jako, co se s mládí naučil, jo? Tak s tím vystačíš dlouho, ale je potřeba k tomu přidávat, nabalovat nové věci. Jo? Spousta mých kolegů v mým věku říká, tak já se ještě musím učit na starý kole na něco, jo? Abych si udržel přehled, jo? A byl žádaný a na trhu práce a tak nějak jakoby stačilo těm trendům. A i Pán Bůh nechce, abychom zůstali zabalení jako v tom a nepřijímali nové impulzy. Jo? Neříkám, že všechny ty impulzy, všechny ty věci okolo jsou dobré, ale my můžeme třídit, filtrovat, přebírat a brát si z toho ty dobré. Co tě dovedlo tam, kde jsi teď, tě nemusí dovést tam, kde tě Bůh bude chtít mít později. A teď velké příklady veliké pokory a změny. Uvedu dva příklady. Vzpomínáte si na nevěstku, která pomazala Ježíše? Žena, která měla alabastrovou nádobku pravého vzácného oleje z nardu. Co s ní udělala? Ona ji rozbila a vylila na Pána Ježíše. Vylila ten olej na jeho hlavu, doslova. Marek 14. kapitola. Ta žena dala Ježíši to, co měla nejcennějšího. Ten olej byl totiž nejen mimořádně cenný, byl i součástí její sexuální přitažlivosti. Když rozbila nádobku, byl to způsob, kterým zúčtovala se svou minulostí. Vzdala se svého bývalého života tím, že nádobku obětovala Ježíši. Druhý příklad. Co probuzení, které vypuklo v Efezu? Víte, o co jde? Je to probuzení lidí, kteří byli konfrontováni s evangeliem a rozhodli se něco změnit ve svých životech. O co tam šlo? Lidé, kteří praktikovali okultismus, tak veřejně spálili své svědky. Jejich cena, prostě to naházeli na hromadu a prostě to tam spálili na náměstí někde, nebo kde, jo, prostě veliký oheň, jo, spálili to. Cena těch svědků se odhadovala na 50 000 drachem. Drachma byla tehdy stříbrná mince, která měla hodnotu denní mzdy. Jedna drachma, hodnota denní mzdy. 50 000 drachem, to je spočítáno, že to byla mzda za 138 let. Oni mohli by svědky prodat a peníze si strčit pěkně do kapsy. Prodali by však své duše. Místo toho přinesli vyznání víry v hodnotě přepočteno více než 80 milionů korun. Z toho vyplývá, bez změny, bez proměny, není růst, když máš správný postoj. Každá pozitivní i negativní zkušenost se stává příležitostí k pokroku. Následování Ježíše může znamenat, že zítra budeš na jiném místě, než jsi dnes. Vezmeš jiný kříž, než jsi nesl dneska, než jsi nesla včera. Jakmile pochopíš tyto principy, přestaneš se bát a bránit se změnám, které se ve tvém životě odehrávají. A pak uvidíš Boha, jak pracuje na změnách. Pavel řekl, i když navenek hyneme, vnitřně se den ze dne obnovujeme. Toto krátké a lehké soužení působí přenesmírnou váhu věčné slávy nám, kteří nehledíme k viditelnému, nýbrž k neviditelnému. Viditelné je dočasné, neviditelné však věčné. A ta obnova platí, ještě jeden příklad uvedu, platí pro rodinu a vztahy. Ženu unaví, když jí muž vynuceně stereotypně opakuje, mám tě rád, však to víš, teď už jsem ti to řekl při svatbě. Ne, manželský svazek, partnerství, manžel.
na jinou úroveň. A tak bych chtěl uzavřít znovu tím motem ze začátku. Neměj strach z toho, že tvůj život skončí, ale toho, že nikdy nezačne.